Hello, já jsem Gotvi a vítejte u dalších záznamů z test serveru. Tentokrát je to s tankem IS-8. Tank, který snad velmi brzy budu mít. Zbývá mi na něj nějakých 26 000. Taky nějak 26 000 expů. Bakelity bych skoro budu mít taky. A pokud vyhraje World of Tanks zlatý joystick, pro co rozhodně jděte hlasovat do popisku videa, klikněte tam, hlasujte tam pro World of Tanks, protože potom budou slevy na tier 9 tanky 50%, 10% na tier 8 prémiový tanky, takže třeba i na Super Brushinga. Budou pětinásobky, tam bylo myslím, že, a možná ještě nějaký slovo na prémium, to už si nepamatuju. A rozhodně to udělejte, to bych opravdu chtěl to. Až to uděláte, tak si budu moc koupit nejenom IS-8, ale i IS-75. A možná mi zbyde trošku má něco málo i na Pantera 2. Takže to rozhodně běžte kliknout, protože bych tady ty tanky opravdu tak chtěl všechny. Tady máme slavnou, nebo spíš neslavnou IS-8. O ní se toho povídá mnoho, jak je úplně na nic. Lancířek smíchu a takové věci. Já jsem to teda nebral s očekáváním, že bych očekal nějaký super pancíř. To ne. Já jsem si říkal, že no, pancíř asi nic moc, ale ta rychlost a ta zbraň je super. Rychlost je opravdu dobrá. Zbraň. Viděli jste, že ten má 400 damage a já jsem mu dali jsme mu za 893 oba dva. Tahle zbraň má 440 damage a 268 penetraci. Přesnost jak BL9, skutečně to je luxusní zbraň a s tímhle dělem. Ne nedarmo se IS-8 přezdívá nejlepší německým, nejlepší ruským metko. A co se týče toho pancíře, ten může překvapit, zvlášť ty boky hodně povídají střely. A jak jsem zjistil, tak musíte nechat to dělo doměřovat, ale to se mi stalo snad u všech děl na testeru, že jsem nedověřoval, tak jsem se netrefoval. Musíte zkrátka nechat doměřit. Koukám, jestli bych nemohl nikoho trefit. A mohl, ale ne, neprorazil bych. To je 62A, to bylo to zajít to dvěže, tam má velký pancíř, tak se ani musím něco divit. Ale zase vyjíždí prásk, 478, hell yeah. Takže na druhé straně trošku to hoří. A na této straně nás tady až trošku až moc, se vedeme 4 prohráme 4-5. A je to test serveru Rusové, tak co chcete, že jo? Horší, když sám tohleto samý stál na normálním serveru. Co se mi teďka v poslední době celkem teďka stávalo v poslední hodinu. Já jsem si musel dát pauzu a šel natočit tenhle replay. Hahaha. Tier 10 britský heavy tank a do věže jsem to propal za... Krásně. Nádhera. Opět se tu objevuje tý 10 metko. Prás, znova. 378, haha. Ty Britové mají celkem dobrou, celkem dobře skopí dělo, aspoň na těch vyšších úrovních. Tak se dím, že mi nestřelili. Vám, že to je 54, tady jede naprosto jak šílená. A taky dostala ve 481. To dělo už jsem si okamžitě zamlouval a tu rychlost taky. Přesouvá se opravdu velmi rychle, maximální rychlost je snad akcelerace není vůbec špatná a maximální rychlost je snad 50 km/h. Skutečně vám ta IS-3 bude připadat velmi pomáhá, když zjedete s tou IS-8. Ale IS-3 si rozhodně nechám, protože je to skvělý tank. Nechápu, kam tady ta střela zmizela a vidíte, že střela od něj má asi 260 něco penetraci. Dvě střely a v obě neprorazily. Teď krásně mi nechá střelit zezadu, 414, to okamžitě beru samozřejmě. Teď mě tedy prorazil do spodního pancíře, on ten spodní pancíř je skutečně velká slabina, hlavně kvůli tomu má i osmička špatný pancíř. Další jsem odrazil. Protože je ten velký pas, je ho skutečně slabý a nice. A taky je hodně velký, je ten spodní plat. Větší než u IS-3 a IS-7. Ta T62A byla hodně zmatená. Teď jsem jí dal hodně velký hit.
Takže jsem, že jsme poslední dva s E-stovkou proti nějakých 6 tankům. Prásk, už ne, 6. Mám 615, docela jsem toho posnět, těch damageů. Teď najednou se tady za mnou objevuje E50M. To bylo fakt jako, najednou se objevila z ničeho nic, když prakticky mě narazila. Zabil jsem E50. Zabil jsem tu E50M a dingnul jsem objekta 268. Bohužel ne, se to tam nic samý nedá říct o té T-54. A prohráli jsme. Oni to zakapovali. No, co k této bitvě říct? Byla to desítky, to je vždycky z devítky, také na té serveru všichni jsou desítky, tak jste z devítkám proti desítkám. Ale koukám se na zajímavou věc a to jsou výsledky. Možná budete překvapení skutečně. Tak, tady jsou mé výsledky. Musím říct, že je to... Jako XP... 769 bez prémia. Se může zdát špatné. Ovšem jsme prohráli. A z prohra... Jakoby máte normální XP, ale když máte výhru, tak máte o 50% více XPů, než máte s prohrou. Což znamená, že tady těch 769 by s výhrou bylo 1153. Jako s prémiem, protože to taky dá plus 50%. A to není špatný. A to s prémiem by bylo tak nějak 1700 expů. To taky není špatný, musím říct. A co ještě zajímavější, odznak, co tady vidíte, je ocelová zeď. Ano, s papírovou susmičkou. Jediný jsem přežil z celého týmu. Jediný. A to jsem devítka. To jsem prakticky jediná devítka, kromě Léva, který byl osmička. A dostal jsem 12 střel a přežil jsem. 17 jsem vypal, 14 trefil, 12 prorazil, 4633 poškození v zápase proti skoro samým týmu 10. Bylo by dobré. Moc jsem to nenajel, protože se většinou bojoval hlavně ve městě a viděl jste, že IS 8 v tom městě bojování celkem zvládá. Viděl jsem 37 tisíc a půl kreditů bez prémia, takže jsem dokonce ani neprodělal bez prémia. 3015 kreditů jsem vydělal a s prémiem jsem vydělal 21 tisíc. To není špatné, na devítky tank to vůbec není špatné. Musím říct, že se upřímně na IS 8 celkem těším. Takže ten pancíř asi nebude zase tak super, ale dělo a rychlost jsou úžasné. Rozumím, mě to velmi zajímá i jak si bude stát v porovnání s S75, která jsem si tím už taky není vůbec špatný tank. Ale bude to zajímavé. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.